Zhasnuto. Autor Migdos. Pokud se ti tato creepypasta bude líbit, nezapomeň navštívit kanál Migdose, který přikládám v popisku videa. Teď přeji ale příjemný poslech a jdeme na to. Nikdy nezapomenu na ten den, kdy moje dcera Drew začala s tím nesmyslem ohledně zasínání světel. Začalo to před pár lety. V té době jí bylo asi 6. Kdy na mě poprvé zakřičela. Ne, nezasínej. Samozřejmě jsem se myslela, že za to může klasická noční můra z předchozí noci, kterou měla díky tomu, že zkoukla nějaký strašidelný film. Začala jsem se však bát od té doby, co mi to vysvětlila. Zpočátku Drew začala křičet pokaždé těsně předtím, než jsem zasla. Ne, mami, nedělej to, prosím, mami, musíš mě poslechnout. Jelikož jsem byla unavená, tak jsem na to zareagovala zasnutím světel a nechala jí tam stát uprostřed místnosti, kde bylo kompletně zasnuto. Držela jsem dveře jejího pokoje zavřené a pustila jsem ji až tehdy, kdy na ně ona přestala z druhé strany bušit a nastalo ticho. Když jsem se jí na to jednoho rána zeptala, tak se na mě podívala s tváří plnou opovržení. Popisovala mi, že když světla zasla, tak přišli oni a začali se na ní usmívat. Avšak co jí děsilo nejvíce, byly jejich oči, které vypadaly bizarně a způsob, kterým se na ní dívali, nikdy nemrkali. Samozřejmě, že ne všechna tato slova vyšla z úst 6letého dítěte. Když jsem si té noci šla lehnout do postele, tak jsem si vzpomněla na to, o čem Drew vyprávěla. Po chvilce jsem si uvědomila, že se mi jednou stalo přesně to samé. Že jsem jednou viděla přízraky, které vypadaly úplně stejně jako ty, co mi popsala Drew. Bylo to v době, kdy mi bylo 20 let a byla jsem u mých prarodičů doma. Když zasly světla, tak se ze stínu po nějakém čase vynořila tato malá, usmívající se stvoření, která měla oči skleněné jako panenky. Přišli jen, když bylo zasnuto. Zírali na mě a natahovali ke mně své ruce. Nezáleželo na tom, jak moc a jak nahlas jsem křičela a prosila o záchranu. Byla jsem ignorována. Zvláštní bylo, že jednoho dne se zkrátka vypařili. Po probuzení jsem na svých dveřích spatřila namalované číslo 12. V ten den mi byl nalezen zhoubný rakovinotvorný nádor. Rozběhla jsem se přímo do Drewovy na pokoje a k mému zděšení jsem na dveřích jeho pokoje našla namalované číslo 13. Když jsem vešla, tak jsem ji našla mrtvou na podlaze. Její ústa byla proříznutá do tvaru širokého úsměvu a její oči skleněné a lesklé. Následujícího dne jsem byla převezena do nemocnice. Pořád v ní jsem. 27letá já. Čekám na smrt. Každou noc se ke mně ta stvoření vrací. Skleněné oči, úsměvy, všechno. Které číslo budeš mít ty? Říkal jsem, že tě dostanu. A ty se zbránila. Mohla jsi užít klidně ještě pár dní a nocí, kdyby se podvolila, ale neudělala si to. Musela jsi kopat a škrábat? Tak tady to máš. Teď tu ležíš a já se tě dotýkám. Máš taky jemnou kůži a ty tvoje křivky. Tužil jsem po nich. Říkal jsem si, jaké to je být s tebou a ochutnat tě. Za pár okamžiků to již budu vědět. Netušil jsem, že jsi posilovala. Máš trochu tuhé maso. Musím tě ještě trochu povařit a zatím ti budu hladit svým porcovacím nožem u slabiny. Líbí se ti to? Škoda, že nemůžeš mluvit, ale z tvých mrtvých očí se dá vyčíst vše. Jsou krásné, v barvě smaragdu. Nechám si je na závěr jako ozdobu svého jídla. Chceš? Hotovo. Konečně.
Jsi tak vláčná. Rozpadáš se mi na jazyku. Bylo dobré tě podlít vínem. Myslím, že se tě dám bez přílohy. Ještě tvá oční bulva. Nešla mi vyndat, ale teď už... Víš, jak se to říká. U jídla se nemá mluvit. A ty? Nepopřeješ mi dobrou chuť? Nevadí. Popřiju si ji sám. Pane, budete tu sedět, dokud mi něco neřeknete. Znovu mě můj vyslýchající obeznámil se situací. Mlčel jsem. Nemohl jsem nic říct. Tak či tak mě zabijí, takže jim nic neřeknu. Musím se jen držet plánu. Chlap v obleku naproti mě se upřeně díval do mých očí. Ten hadí pohled se nedá snést. Ta nenávist mě pálila. Tak jsem pohledem uhýbal. Muž naklonil hlavu na stranu a dobře se mě prohlédl. Pak z kapse vytáhl vysílečku a položil ji na stůl. Do prdele, jestli nic neřeknete, tak vás zabijí. Řekl vyslýchající po chvíli. Takhle můžeš jít jen do vězení. Tak vězení mi nabídl. Taky výhra. Ale neměl jsem zájem. Musel jsem zůstat věrný plánu. Měl to být ten vtip. Ale nakonec i ta realita byla zábavná. Vyslýchající se na mě ještě jednou podíval. Zvedl vysílečku a pravil. Tak už můžu. Chvíli bylo ticho. Čekání bylo neúprostné. Můžeš. Odpověděl hlas z vysílačky. A náš výslech tak nabral na otáčkách. Byl jsem přimáčknut obličejem ke stolu. Dost to bolelo. Vyslýchající se svými ústy přiblížil k mému uchu. Mluv zmrde, tenhle výslech už nesere. Pravil. Jak jste se kurva dostali 1 milionem lidí dovnitř oblasti 51? Řval jak pominutý. Jak jednoduše se karta obrátila. Vlasy, za které mě tahal, aby mě udržel na stole, táhal za ně takovým způsobem, že mi málem všechny vyškubal. Tu se zemotřásla. Omítka na zdi se začala drolit. Jsem tu už 2 dny. A stejně se vám nepovede mě přinutit mluvit. Škubl jsem hlavou a zasáhl vyslýchajícího rovno do obličeje. Zařval bolesti a chytil se za nos. Zjevně jsem ho zlomil. Těsně předtím, než dopadl na zem, se budova otřásla znovu. Možná jsme zaútočili a přišli o dost lidí. Pokračoval jsem. Ale to vy jste tento boj prohráli. Co se tam děje? Zeptal se mě pan vyslýchající. Druhá vlna. Pravil jsem. Předevčírem jsme jen zjišťovali nejlepší cestu dovnitř. Teprve dnes si odneseme pravdu. V tu chvíli vytáhl pistole a rovnou mě střelil. Kůka mi prohodila sténem a já se krvácející skácal na zem. Tak si to klidně zhníte. Odplivil si houtek. Zůstal jsem v místnosti sám. Plán vyšel dokonale. Možná, že dnes zemřu, ale pochod do oblasti 51 jsem si užil. Budu hrdina? Budou si mě lidé pamatovat? Nevím. Kalouš krve se přes mé značné úsilí zaškrtit ráno stále zvětšovala. Krvácel jsem rychle. Byl to velmi zajímavý výslech. Škoda, že s tak brutálním koncem. Tu byly dveře vyražený a dovnitř trhli muži, které jsem nepoznával. Měli kulomety a neprůstřelné vesty. Jošo, teď už půjdeš s námi. Usmíval se jeden. Ty stará vojno, ty jsi to fakt zvládl. Přitakával druhý. Zaškrtil mi ráno a táhl mě z té místnosti pryč. Útok na oblast 51 se zdařil.
Vtrhneme do oblasti 51. Všechny nás zastavit nemůžou.